Tak dnešní utkání nás zastihlo takový jako nějakým způsobem nepřipravený na derby, na zkušenější hráče, který prostě nám nedovolili v podstatě hrát naši hru. Myslím si, že zbytečně jsme prohrávali osobní souboje a byli jsme hodně nepřesný už v prvním poločase. Myslím si, že některý hráči zůstali za očekáváním, takže od toho se odvíjel vlastně celý náš výkon, celý zápas. No, takže myslím si, že Uhelky dneska zaslouženě vyhráli, protože nakonec ten důraz před tou bránou rozhodl a ten měli daleko větší a vlastně takovou tou svoji obranou linii, kterou jsme nedokázali překonat, udrželi až do konce zápasu a v podstatě nás už do žádné šance ani nepustili. Tak jsme rádi, že jsme vyhráli, protože v podstatě ještě 25 minut jsme hráli o 10. Švorčík byl vyloučen zbytečně, ale je to furt hráč ročníku 97, takže bych mu to ani nevyčítal. Semkli jsme se o to víc a jsem rád, že jsme to zvládli. Tak já bych zápas zhodnotil tak, že jsme si ho prohráli víceméně sami našima individuálníma chybama. Když jsme vedli 1-0, měli jsme zápas pod kontrolou, myslím si, že jsme byli lepší, ale individuální chybou jsme je dostali do hry. Když se rovnali na 1-1, tak si začali věřit, zlepšili tu svoji hru a tím svým důrazem a zarputilostí nás nedostali do naší hry. Když jsme dostali na 2-1, už jsme se složili a nedokázali jsme se z toho vyhrabat. Takže myslím, že ten zápas jsme si prohráli sami hlavně. Tak hodnotí se mi to samozřejmě dobře, protože jsme vyhráli. Podařilo se nám porazit první mužstvo v podstatě jako prvnímu mužstvu na hře, takže si to ceníme. Bylo to oblastní derby, vyhecovaný, nějaká motivace navíc tam samozřejmě byla. Myslím si, že jsme vyhráli nakonec i zaslouženě. Motorlet možná byl trochu lepší na míči, měl nějakou možná víc trochu mezi hry, ale ty vyložené šance jsme si vypracovali spíš my, určitě jsme jich měli víc, a tak si myslím, že to vítězství nakonec bylo zasloužené. Už jsme měli velkou práci s Královicema, nevím, jestli to je tíhou z odpovědnosti za to, že prostě bychom neměli do konce soutěže prohrát. Nakonec jsme prohráli dneska, no já nevím, jestli to je jako prohráli jsme, no já z toho nebudu dělat žádnou vědu a vím, proč jsme prohráli a doufám, že se z toho zápasu dneska poučíme, ještě máme 3 kola, uvidíme, máme těžký zápas v Třeboradicích, vlastně je to tam finále, je to nádhera, no, budeme hrát finále v Třeboradicích, doufám, že si to tam užijem, no, ještě musíme ale 2 zápasy nějaký zvládnout, uvidíme, jaký budeme v formě, doufám, že v lepší jak dneska. No. Tak my s nima máme vždycky dobrou bilanci, protože je tady hodně hráčů, co tady jsou a prošli motorletem, takže o tu motivaci je postaráno. Je škoda, že třeba s motorletem hrajeme v sezóně 10x, to bychom byli určitě hlavní postupující. Komplikace směrem k prvnímu místu, tak asi ta soutěž bude asi dramatičtější. No. Tak určitě to je prestižní, samozřejmě tamhle 150 metrů vzdušnou čaru jsou Jinonice, že jo? Hráči se znají. Prostě ta prestiž je daná. Aby naše první mužstvo hrálo třetí ligu a my jsme hráli divizi, myslím, že by tam byl volborský problém hráčský, protože asi by jsme na tu divizi asi pravděpodobně neměli. Tak máme všechno ve svých rukách, vedeme furt o 3 body. Máme sice těžký los, hrajeme proti Třeboradicím, ale Třeboradice mají stejně těžký los, jako my, čekají Uhelky, Měcholupy, takže myslím, že máme všechno ve svých rukách a záleží jenom na nás, jak zahrajeme.